Ahoj, vidíte u videa, kde se podíváme na řešení přijímaček na 8. gymnázia pro rok 2022, první termín. Máme tady celkem 7 úloh, s tím, že ta poslední 7. je rýsovací, je rozdělená na 2 úlohy. Pojďme se na ně postupně podívat. Máme vypočítat, jsou tu 2 příklady. První příklad 2×243-18 děleno 10×165×0 plus 20 děleno 5. Tak, v prvé řadě si musíme uvědomit, že přednost má vždy násobení před sčítáním a odčítáním, po případě dělení před sčítáním a odčítáním, takže musíme spočítat 2×243, což je 486, až poté odečíst 18. Takže 486 minus 18, takže kdyby to bylo minus 20, tak je to 466 a ty dvě musíme přičíst, tak je to 468 a to budeme dělit a v té druhé závorce máme 10×165×0. Cokoliv krát 0 je 0, to znamená celý ten součin je 0 a plus tam máme 20 děleno 5, co jsou 4. Tak a 468 děleno 4, tak to si spočteme postupně, 4 děleno 4 je 1, 0, 6, 6 děleno 4 je taky 1, sepíšeme 2 a 28 děleno 4 je 7, zbytek 0. Takže výsledek prvního příkladu je 117. V druhé úloze máme 4x v závorce, máme 540 minus 360, takže to spočneme samozřejmě nejdříve závorku, to je 180. Jo, 540 minus 360, to teďka vynásobíme 4, to znamená, to je 400 a 320, takže 720. A teď máme mínus a v druhé závorce máme 8x180 minus 5x180. Takže buď to můžeme postupně spočítat, kolik je 8x180 a 5x180, anebo si uvědomíme, že když máme vynásobit 8x číslo minus 5x to samé číslo a od sebe teda ty čísla máme odečíst, tak je to to samé, jako bychom vynásobili 3x to číslo. Jo? Když něco vezmu 8x a pak od toho odeberu 5x to samé, tak mi zůstane 3x to číslo. No a 3x 180 je 300 a 3x 8 je 24, takže 300 a 240 je 540. No a když teda odečteme 720 minus 540, tak je to 180. Tak a to je druhá úloha. Tak, v další úloze máme číselnou osu, na které je zobrazeno 9 bodů, které jsou odděleny tedy stejnými dílky. Body A, B, C, D, které představují 4 čísla. Víme, že bod C je 48 a víme, že těch 48 je trojnásobkem čísla B. To znamená, že B můžu určit tak, že vydělím 48 třema, takže 48 děleno třema, to je 16, takže B je 16. No a my máme určit Ačko a Dčko. No a jelikož my už víme, že B je 16, C je 48 a mezi Bčkem a Cčkem jsou 2 dílky, tak to znamená, že ty 2 dílky odpovídají vlastně 48 minus 16, to je 32. Takže 2 dílky jsou 32 a tudíž jeden dílek je 32 děleno 2, 16. Takže Ačko, když budu chtít určit, tak odečtu 16, 16 minus 16 je 0, takže A je 0. A když budu chtít spočítat Dčko, tak musíme vlastně 2x 16 přičíst. Takže vlastně 48 plus 2x 16, to znamená 48 plus 32, což je 80. Takže Dčko je 80. No a to je druhá úloha. Tak, ve třetí úloze máme neznámé číslo, které je větší než 1. Když to neznámé číslo vynásobíme samo sebou, dostaneme číslo o 17 menší, než je devítinásobek čísla 9. Takže devítinásobek čísla 9 to je 81. A to číslo, které my vynásobíme samo sebou, bude o 17 menší.
Takže my musíme od té 81 odečíst 17, abychom zjistili, které číslo, když vynásobím sebou, nebo jaké čísla dostanu, když vynásobím neznámé číslo samo sebou. Takže 81 minus 17, to je 64. No a jaké číslo já, když vynásobím samo sebou, dostanu 64. To znamená, stejné číslo krát stejné číslo je 64. No, to bude nejspíš 8 krát 8, že? Protože 8 krát 8 je 64. To znamená, to neznámé číslo, které já hledám, to je 8. Jo, takže 8 krát 8 je 64 a 64 je o 17 menší než 9 krát 9. Takže sedí nám to. Takže neznámé číslo je 8. Tak, další úloze. V každé bedince je 6 lahví se sirupem. Každá lahev obsahuje půl litru sirupu. Ve všech bedínkách je celkem 321 litrů toho sirupu. Určete počet bedínek se sirupem. To znamená, že v jedné bedince je 6 lahví a každá ta lahev obsahuje půl litru. To znamená, v bedince je vlastně 6 krát půl litru sirupu, to znamená 3 litry. Jo, když vezmeme 6 lahví, každá má půl litru, to znamená celkem jedna bedinka má 3 litry syrupu. Víme, že ve všech bedinkách je celkem 321 těch litrů. Takže máme celkem 321 litrů. A máme určit, kolik je těch bedínek. No tak to bude celkem jednoduchý, protože já vím, že v jedné bedince jsou 3 litry, máme celkem 321 litrů, tak abychom určili počet bedínek, tak stačí vlastně 321 vydělit těmi třemi a zjistíme, kolik těch bedínek vlastně máme. To znamená, to je 3, 0, 2, 0, 1, 7. Takže 107 máme těch bedínek. Takže odpověď potom bude 107 bedínek. Tak, a to je jeho úloha číslo 3. Tak v další úloze máme graf, který udává počet nehod, když došlo v obcích A, B, C, D v jednotlivých čtvrtletích. Takže tady máme teda graf. A potom máme tam celoroční počet nehod v obci E. To znamená, tady máme všechny ty čtvrtletí dohromady. To znamená, chybí nám tam to rozškálování na jednotlivá čtvrtletí. No a víme, že v obci E nebyla ve čtvrtém čtvrtletí žádná nehoda. Takže čtvrté čtvrtletí, tam je nula nehod. Tak, potom víme, že ve druhém čtvrtletí bylo dvakrát více nehod než v prvním čtvrtletí. No, to znamená, že v prvním čtvrtletí, když byl prostě nějaký počet, tak v tom druhém čtvrtletí bude dvojnásobek. Dvakrát více než první. Tak. Takže to ještě budeme muset doplnit. No a třetí čtvrtletí. Stejný počet nehod jako v prvním čtvrtletí. Tak, to znamená, první a třetí je stejné a druhé je dvakrát větší než to první a třetí. Tak. A máme určit celkový počet nehod ve třetím čtvrtletí, těch jednotlivých obcích, potom o kolik nehod více je v prvním pololetí stalo v obci D než A a potom počet nehod, níž došlo ve druhém čtvrtletí v obci E. Takže potom budeme potřebovat i to Ečko. Tak jedno, jestli si nejdříve spočítáme tady tohleto, co tu máme, anebo jestli nejdříve se pustíme do těch odpovědí A a B. Jelikož už jsem nedočkavá, jak to tady vyjde, tak já se tady spočítám, jak to vychází v tom, té obci E. Takže my vlastně můžeme vyjít z toho, že v obci E je celkem vlastně 12 nehod a víme, že ve čtvrtém čtvrtletí není žádná nehoda, takže těch 12 nehod se stalo v prvním, druhém a třetím čtvrtletí. No, jelikož vím, že v tom druhém čtvrtletí je to vlastně dvakrát více, takže můžeme říct, že v druhém čtvrtletí to jsou dva díly, v prvním a třetím to je po jednom díle, to znamená celkem 4 díly. No a ty 4 díly jsou vlastně 12 nehod.
To znamená, že jeden díl je 12 děleno 4, to znamená 3 nehody. Takže 3 nehody se staly v prvním čtvrtletí, 3 nehody se staly ve třetím čtvrtletí, no a v tom druhém čtvrtletí tím pádem se muselo stát 3x2, 6 nehod, dohromady těch 12 nehod. Jo? Takže to už máme tu hádanku pro tu obec E a teď jdeme odpovídat na ty otázky. Takže určete celkový počet nehod, když došlo ve třetím čtvrtletí. Takže třetí čtvrtletí vidíme, že to je ta bílá s puntíkama. Takže ve třetím čtvrtletí v obci A to bylo od dvojky do vlastně pětky, to znamená 3 nehody. V obci druhé, to znamená B, zase třetí čtvrtletí, to znamená to je od pětky do jedenáctky, to znamená to je 6. V obci C jdeme od pětky do devítky, to jsou 4. A v obci D jdeme od devítky do jedenáctky, to jsou 2 nehody. Takže ve třetím čtvrtletí celkem A, B, C, D je 3 plus 6, to je 9, plus 4 je 13, plus 2 je 15 nehod. Tak. O kolik nehod více se v prvním pololetí stalo v obci D, o kolik nehod více se v prvním pololetí stalo v obci D než v obci A? Tak, první pololetí, to znamená, zajímá nás první čtvrtletí a druhé čtvrtletí, ano, by to bylo opravdu pololetí. To znamená, zajímá nás ta pruhovaná část a zajímá nás ta šedá část. To znamená, zajímá nás obec D a obec A. Takže v obci D, to je ta první, druhá, to znamená, to je celkem 9 nehod. Takže v obci D máme 9 nehod. A v obci A zajímá nás teda ještě jednou ty pruhované, ty tam nejsou, když se podíváme na ten graf, to znamená v obci A se v prvním čtvrtletí žádná nehoda nestala a v druhém čtvrtletí v obci A se staly 2 nehody. A otázka je, o kolik nehod více v prvním pololetí se stalo obci D než v té obci A. Takže 9 minus 2, musíme ty nehody od sebe odečíst, je 7 nehod. Takže o 7 nehod více se stalo v obci D za to první pololetí než v obci A. Tak a poslední počet nehod, k níž došlo ve druhém čtvrtletí v obci E. Tak to už jsme si spočetli, v druhé čtvrtletí obec E, to je těch 6 nehod. Tak a úlohu máme hotovou. Mrkneme se na další úlohu. Máte úloze, tady máme na miskách váh, leží koule, válce a závaží. A váhy na obrázku jsou v rovnováze, to znamená, tady máme nakresleno, jak teda vypadá ta rovnováha. To znamená, že když vezmu 2 válce a 50 gramů, tak to odpovídá 3 koulím. 2 koule odpovídají válci a závaží a ty váhy jsou v rovnováze. Takže já tedy můžu vlastně ty 2 koule nahradit válcem a 70 gramy. To znamená, já když tady si škrtnu 2 koule, tak můžu na tu pravou stranu dát válec a 70 gramů. No a leválec je i na druhé straně, tak ten já si můžu odebrat z obou stran a pořád to bude v rovnováze. Stejně tak můžu dát pryč 50 gramů, takže když dám tady 50 gramů dolů, tak mi tady zůstane jenom 20 gramů. No a když se teďka na to podívám, tak vlastně můžu říct, že válec váží tolik jako koule a 20 gramů. To znamená vlastně, že ten válec je o 20 gramů těžší než ta koule, protože musíme přidat 20 gramů, abychom měli rovnováhu. Tak, no a to je docela důležitý, protože když já si teďka, teda místo toho válce, třeba tady v té druhé části, když já si teďka místo toho válce tady představím tu kouli a těch 20 gramů, takže teďka už tu nemám 70, ale ještě 20 přidám, takže 90 gramů. A na pravé straně 2 koule a zase kouli odeberu,
tak zjistím, že jedna koule tím pádem váží 90 gramů, protože na jedné straně mám váhu a na druhé straně mám jenom tu jednu kouli. No a když koule váží 90 gramů, tak ten válec váží kouli plus 20 gramů, to znamená 110 gramů. Tak a po takovýchhle úvahách jsme se dostali teda k tomu, kolik váží ty jednotlivé útvary, jo, ta koule a ten válec. Tak v úloze 6 máme obrazce. Každý z obrazců ABCD má obsah 96 cm čtverečních a skládá se ze 4 stejných trojúhelníků. Trojúhelníku mají dvě kratší strany délku 4 a 13 cm, jak je tady nakreslené na obrázku. A víme, že obvod obrazce B je o 4 cm menší než obrazce C. Máme vypočítat obsah jednoho trojúhelníku. Tak to bude jednoduchý, protože my víme, že vlastně ten útvar se skládá ze 4 stejných trojúhelníků. A když chci spočítat obsah jednoho trojúhelníku, tak vezmeme celý obsah, takže 96 a vydělíme 4, abychom měli jeden trojúhelník. Což je teda 20, 2, 1 dále, 16 děleno 4 je 4. Takže 24 cm čtverečních. To je odpověď na první otázku. Tak u té druhé části máme spočítat obvod obrazce A. Tak to musíme využít té informace s těmi útvary, to znamená, že obvod B je o 4 cm menší než C. Takže když já se na to podívám, tak já vím, že kratší strana má 13, takže tady mám jednu kratší stranu, druhou kratší stranu, třetí, čtvrtou. A u toho obrazce C mám tady jednu kratší stranu, potom tady je druhá kratší strana, a ty zbylé, ty už jsou delší. Tak, to znamená, mám tady jednu delší stranu, druhou delší stranu, tady a ještě tady další dvě. Tak, takže my víme, že teda máme v obrazci B dvě delší, čtyři kratší a v obrazci C mám čtyři ty delší a dvě kratší. Takže, když já teda samozřejmě vím, že když vezmu teda jednu tu kratší a jednu tu kratší z toho druhého obrazce, tak to je stejná délka. Nyní tak můžu vzít jednu tu zase kratší a druhou kratší, zase stejná délka. Takže to je pořád stejný. Když vezmu jednu tu delší a ještě jednu tu delší z toho druhého obrazce, pořád stejná délka. A když vezmu ještě jednu tu delší a ještě tu druhou delší, tak je to pořád stejná délka. Jediné, v čem oni se liší, je vlastně v těch zbylých dvou délkách, to znamená to modré, to jsou ty kratší strany, to je 13 cm. To je 13, to je 13 a to červené nevím, kolik je. To musíme zjistit. Ale vím, že když vezmu to Bčko, takže to bude o 4 cm méně, než když vezmu to Cčko. Takže můžu říct, že když sečtu 13 a 13, což je 26, a k tomu přičtu ještě 4, to znamená, to je 30, a samozřejmě ještě ty další 4 strany, které ale v tom Cčku jsou taky a jsou stejně dlouhé, takže mě nemusí zajímat, tak to bude stejně, jako když vezmu dvě ty červené. To znamená dvě červené. Jo, takže 30 cm vlastně měří dvě ty červené strany. A tím pádem jedna ta červená strana měří 15 cm. Jo, protože 30 je teda 2x 15. Jo, takže máme tam vlastně 4x strany, které jsou stejné, takže ty musí samozřejmě i měřit stejně. A potom se nám tam to liší ty obrazce jenom u těch dvou stran, a z těch dvou stran my určíme, teda jaká je délka té delší strany. Tak, to znamená, že ty kratší strany mají 13, ty další strany mají 15 a samozřejmě ty nejkratší mají 4. No a díky tomu my budeme schopni určit obvody těch jednotlivých útvarů. Takže když já si vezmu ten útvar A, který po nás chtějí, tak ta nejkratší je 4, potom tady máme ta středně dlouhá, to je 13, takže to máme 4 plus 13 je 17, k
tomu tady máme dalších 13, takže to je 30, jo, 17 a 13 je 30, pak máme 34, dalších 13, to znamená 34 a 13 je 47 a ještě dalších 13, takže 47 a 13 je 60. Jo, samozřejmě můžete zkontrolovat ještě jednou, to znamená napsat si ty strany. Máme tam teda ještě jednou 13, ještě 13, 4, ještě tam máme dvakrát 13 a jednou 4. Jo, jsou tam vlastně jenom ty kratší strany, není tam zatím ta delší. To znamená, máme tady 26 a 4 je 30 a ještě jednou 30 je 60. Měli jsme to dobře, 60 cm je obvod toho obrazce A. Tak, vypočítat obvod jednoho trojúhelníku. Takže obvod trojúhelníku to je vlastně 13 plus 4 plus těch 15, které jsme spočetli. Takže to máme 17 plus 15 je 32 cm. A máme nakonec ještě určit obvod obrazce D, takže obrazec D se skládá z tady 4, jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, takže 4 x 4 to je 16. A potom tady je jedna ta dlouhá a ještě jedna dlouhá, to znamená 15 a 15 to je 30. Takže dohromady 46 cm. Tak. Úloha taková na obvody, tak doufám, že se povedla. Tak, v další úloze máme rysování. Máme tady bod P, což je vrchol trojúhelníku PQR. Tak, budeme hledat tím pádem bod Q a R, s tím, že na té přímce Q leží bod Q. A víme, že vrcholy P a Q leží na téže kružnici se středem S. A bod S je zároveň středem strany QR. Máme sestrojit ty vrcholy, samozřejmě narysovat a najít všechna řešení. Tak, postup bude takový, že samozřejmě máme tam tu kružnici. To znamená, já si vezmu kružnici se středem S a poloměrem, jelikož P má ležet na té kružnici, tak poloměrem PS. Takže tady je poloměr té kružnice, takže pomocí kružítka sestrojíme tu kružnici, jo, celou kružnici, protože samozřejmě ta kružnice mi protne tu přímku ve dvou bodech, protože to máme najít všechna řešení, takže nezapomeňte to dělat celou tu část kružnice, kde mi to protne tu přímku. Nemusí být celá kružnice, ale určitě je tak velký ten půlkruh nebo část toho té kružnice, aby se nám to tam protlo. Tak, tam najdu teda body Q, takže tady je Q1, tady je Q2, takže máme PQ. No a teďka ještě víme, že bod S je středem QR, takže S je uprostřed QR. To znamená, že já teďka budu dělat polopřímku QS, takže protáhnu S a vím, že S je přesně uprostřed. To znamená, že vezmu si vzdálenost QS a nanesu ještě za S. A tam najdu bod R. Jo, označím si ho jako R1. A teď si to tady barevně, abychom to viděli, vyznačím ten trojúhelník. To znamená, tady máme trojúhelník PQ1 R1. A to samé samozřejmě i pro ten druhý bod. To znamená, zase protáhnu Q2S. Zase vezmu vzdálenost Q2S. Nanesu za S. A tady najdu bod R2. A zase si to tady udělám barevně, abychom se v tom vyznali. To znamená, máme P, Q2, jo, to P je samozřejmě pořád stejné, a R2. Tak, to znamená, v tom záznamovém archu je třeba mít tyto dva trojúhelníky zvýrazněné. Tak, no a úloha teda 7.1 je hotová. Podíváme se ještě na tu druhou rysovací úlohu. Takže tady máme body ATV a přímka P, která prochází body T a V. S tím, že bod A je vrchol čtverce ABCD a přímka P protíná stranu AB tohoto čtverce v bodě T.
T a stranu CD v bodě V. Tak máme sestrojit teda ty samozřejmě ostatní vrcholy a vyznačit je ty vrcholy. Tak, takže pokud mi má ten čtverec procházet bodem T, tak vlastně já spojím body A T, jo, tak a tam někde mi musí ležet samozřejmě ten bod B. Zatím nevím, kde přesně, ale tam někde. Tak, stejně tak má stranou CD protínat tu strana CD má protínat tu přímku P v bodě V. To znamená, já vezmu si teďka dvě pravítka a povedu rovnoběžku tím bodem V. Jo? Takže je to důležité, aby to byla rovnoběžka, to znamená pomocí dvou pravítek vedu rovnoběžku. A tím vlastně nacházím teda přímku, na které bude ležet bod C a D. No a má to být čtverec, to znamená samozřejmě čtverci, všechny vnitřní úhly jsou pravé, tudíž já když si vezmu pravítko s ryskou, udělám si kolmici, tak najdu vlastně ten bod D. No a když vezmu vzdálenost AD do kružítka, nanesu na obě ty rovnoběžky, tak najdu i ty zbývající dva vrcholy. Tak, no a tím nalezneme celý ten čtverec ABCD. Tak, to je ta druhá rysovací úloha. Tak, doufám, že se vám video líbilo, že vám pomohlo, že vás zase trošku navedlo dál k získání dalších bodů k přijímačkám nebo k procvičování. Určitě se na vás budu těšit u dalšího videa, tak určitě dejte like, popřípadě odebírejte a mějte se hezky.